Dnes si představíme odrůdu, která nám ve vinařství dělá pravidelně velkou radost, dokonce i tu největší. Sluší hlavně slováckým vinohradům a ještě ke všemu jsem z ní až podezřele často doslova unešený. Jmenuji se Rastino Janovíček a jsem markeťák zámeckého vinařství Bzenec, co jsem ale ještě víc, blázen do vína. Mám tady pro vás dneska moji velkou lásku, Rolandu Bílou. I dneska jsem zvolil jistotu. Vám už dnes věřím, že dobře známá řada Herbarium Moravicum. Proč? Tak jednak protože nabízí krásná, typicky odrůdově čistá přívlastková vína z moravských hroznů a taky protože jsou na dosah ruky každého z vás. Stačí se jenom dobře porozhlédnout po regálech s vínem ve vašem okolí. Já jsem zvolil ročník 2018 ze slovácké vinařské podoblasti. No, než lahev otevřeme, tak pojďme si o Rolandě Bílé něco říct. Je to starobylá francouzská odrůda původem z Burgundska. Vznikla pravděpodobně pupencovou mutací z rulandského šedého a to ještě předtím pupencovou mutací z rulandského modrého. Někdy je ten rodokmen ale hodně zamotaný. Historicky se u nás tato odrůda pěstovala jako všechny Burgundy od 14. století, a to díky Karlu IV. Kdysi se jí říkalo Roučí bílé, jinde ve světě ji pak můžete najít pod názvy jako Borgoňa Bianca, Pinot Bianco, taky Blanc de Champagne, Féher Burgundy, ale i Rolander Weiss, případně Weissburgunder. No a samozřejmě nejtradičněji jako Pinot Blanc. Mezi typické oblasti, kde se pěstuje, patří pak francouzské Alsasko, samozřejmě domovské Burgundsko, Šampaň, ale doma je mimo jiné i v Rakousku, i ve Švýcarsku. I když je pravda, že ve světě není úplně v popředí zájmu vinařů. A to je, myslím, škoda. V rámci Česka jsou doma hlavně u nás, na Slovácku, ale hezky se jim daří i v českých vinicích. Tímto zdravím opět kolegy z Čech. Jaká to jsou vína? Extraktivní, plná, s příjemnými kyselinami. Ve vůni i chuti hledejte bílé ovoce jako hrušky, broskve, ale i citrusy, lískové oříšky, mandle, květinové tóny, chlebovou kůrku, taky máslo, případně vanilku. Skvěle se pak hodí i k archivaci. Léta navíc jim totiž to dávají ještě výraznější projev. Pojďme si Rolandu Bílou ochutnat. Ve vůni cítím krásné tóny tropického ovoce. Taky mandarinku například. No a co v chuti? Ta je plná, široká, má velmi příjemnou šťavnatou kyselinku a podporuje to, co cítím v nose. A je to přesně to, co od Rolandy Bílé očekávám a proč jí mám tak rád. No a co si k takovémuto vínu můžete třeba navařit? Jednak taková Rolanda zazáří při slavnostnějších příležitostech, v podstatě k jakémukoliv masu, pečené drůbeži, k jemnějším úpravám vepřového, hovězího, telecího. Rozumí si ale skvěle i se sladkovodní rybou, případně i uzenou, výraznější paštikou a má ráda taky tvrdé sýry. No, jak jsem se přiznal hned v úvodu, Rolanda Bílá je moje srdeční záležitost a velká láska. A vždycky po takovémto víně sahám, když chci zažít zas a znova ten neopakovatelný pocit, kdy mě sklenička takového vína doslova posadí na zadek a přikuje k dalšímu a k dalšímu pohárku. No a pak je mi taky moc líto, když někteří Rolandu Bílou mají spíše ve stínu a upřednostňují její slavnější sourozence. A tím myslím Rolandu Šedou a Chardonku. Myslím si, že si to Rolanda Bílá v žádném případě nezaslouží. Máte to taky tak? Napište mi. Taky můžete přidat svoje komentáře, případně tipy, na co bychom se před kamerou měli podívat příště. Jsme stále na Facebooku i na YouTube, tam všude nás bezpečně najdete. Tak se na vás těším a zdravím vás. Na zdraví.